Takže čau lidi, tady Kotle, já vás vítám v mém kanálu a dneska si zahrajeme minihru na serveru Game Team opět a je to Blood Battle a máme téma kytice. Takže já to vidím na to, že si vezmeme asi Yield, pravděpodobně, jak to je anglicky Clay. Konečně jsem si vzpomenul, tady je ta světla. Já bych si to vzal takhle asi. Tak a uděláme asi klasický, jak se tomu nadává, kýbl, květináč, sorry lidi. Já bych to si vzpomenul, tak se říká květináč, no to se hod stává. Když prostě neumíte česky, což já umím, tak se vám to prostě musí stát. A to je asi moc malý na podělaný kruh. Je to kruh smutu. Bez vouchu, na to máme jenom 4 minuty. Uděláme prostě květník. Jo, nejlíp jsem se umístil. Jo, hráli jsme s Kukem. On se umístil dvakrát na 3. místě. Jednou na 3. a po druhý na 2. A no, já jsem se umístil nejlíp na 4. na 9. Kdybyste si se mnou chtěli zahrát tohle minihru, byl bych docela rád, nechci jít hrát sám, protože když ji hrajete sám, a mě to nevíš. Když nebaví mě hrát samotného, protože mě to nebaví, no. A když někoho něco nebaví, tak ho to nebaví. Tak. Jak to uděláme? Já do toho dám asi normálně glass block, ne glass, to by byl fakt hezký květináč. No i když, no. Už na to máme, jo, nejhorší na tom je, ne, já nechci, proč to dělám to? Jako v Agaru, když jsme hráli Agar na serveru tady, tak jsem furt taky otvíral inventář, nevím proč jsem to furt dělal. Ten inventář chtěl, abych prohrál, vsaďte se. Jo, a vymyslel jsem si pozdrav, konečně. Vítejte u mě v kanále. Je to docela fajn, napište mi do komentu, jestli to je fajn. Jak si můžete všimnout, já stavím hrozně pomalu. Tohle video už trvá 3 minuty, já doufám, že to stihnu natočit. Kdyby tohle video bylo až moc krátký, tak to střihnu a budeme na další areně, ale já to asi teď střihnu a ožvuše mám, až to budu mít hotový. Nebo až se bude hodnotit, takže zatím. Jsem zpět, udělal jsem tady takhle stonek a teď to uděláme červeně, asi jako tulipán. Tulipál. Jaký to bude udělat červený, asi z týhle, co? A už bych mohl... Ne, mě to prostě... blbý lagy. No, tak to nestihnu, 20 sekund, že jo. Blbý pomarený lagy. Double kill to má. Hele, Janko je online. Hezky. Já mám zapnutý Skype. Nehodnotím. Tohle mi, no i když. Pardon, nestihl jsem ohodnotit. Co je? Jo, to je pěkný. Kdybych neměl takový lagy, tak to stihnu ohodnotit. Aspoň třeba ne. Jakýkoliv lepší bych ti dal. Jo, to je pěkný. Jež mohl tam dělat to žlutý. Jo, je to good. Co to je? Ok, to se mi moc nelíbí. Doufám, že jsem v tom videu slyšet, protože já nemůžu mluvit moc nahlas, protože už je večer. A všichni doma tady se koukají na televizi nebo něco tak podobného.
A tohle se moc nelíbí mně. Lidi, sorry, že dám furt jenom dřevěný krumpáč, ale jako tohle se vám líbí. Kytka je z vlny. Vy znáte nějakou kytku, která je z vlny? Co to? Hezký nápad. Nechápat, ale dobrý, je to pěkný. Nice. Dal jsem mu. Kutli. Tak co na to je? Není co? Všichni dávají žádnou koukou. Tohle jsme asi nevyhráli. Jsme na 5. místě. Pegu? To se vyhrálo. Jsme na 5. místě. Já si myslím, že když to teď střihnu, že stihneme ještě jednu část videa. Nebo ještě jednu arénu, takže zatím. Takže sorry, robot, téma robot. No to bude hezký postavit. Já myslím, to postavím. Z Iron Blocku. A já, až budu mít něco postavenýho, tak se vám ozvu, protože, jak víte, všichni natáčím na Bandicam. A tam se může nahrát 10 minut jenom, pokud nemáte plnou verzi. Takže já se vám dozvu, až bude tak půlka času, takže zatím. Lidi, jsem zpět a mám dokonalýho robotka, je se to líbí. A jestli vám ne, tak jste blbí, sorry. Ježiši, to je hustý. Oh my god, to je hustý. A dřevěný krumpáč nechci. Lidi, mám tady bráchu, kdyby něco, tak sorry. Možná tady bude pískat a tohle se mi moc nelíbí. Lidi, tohle video už bude za chvilku končit, až dohlasujeme. Tohle video už bude končit. Sorry lidi, teď jsem bouchnul brácho, protože tady furt řve nesmysly a tohleto je úplně mega hustý. A já nechci zlatý, já chci zlatý, stihl jsem to. Je to pěkný, to je něco jako mezi němi, nevím, jak bych to řekl. Kamenej, rozumím. Pište mi, jestli se vám líbí tohle video do komentářů, byl bych moc rád. A teď je nějaký trust. Souhlasím s mým. No i když. Kamenej. Má dobrou pistolku. Takový divný robotek. On dává diamantový Bobrovský. Hej Bobrovský, brankář Loska. Kdyby někdo nevěděl. Dobrý nápad. Kamenej. Co dobrý nápad. No třeba se mi to líbí. Boborx se to jmenuje. Teď je to jeho. Ty všem dáváš půp a máš jítýho? Bůzna, zničíme mu to. Je to vošklivý, mně se to moc nelíbí. Ale to je naše. Docela dobrý hodnocení dávají. Já sobě nemůžu hodnit. Já bych to mohl hrát, teď jsem už všech viděl železný krumpáč. Sorry, kámo, dřevo. Hlasoval jsem, nehlasoval. Rostá? Je to pěkný, to je hezký robotek, docela dobrý nápad má. Takže mu dáme kamenej. Hej, takový, viděli jste Ocelovou pěst, ten film? Tak to je z toho. Bych řekl. Jsme 4. Nádherný. To je nádherný místo. To je nádherný místo. Já si sice tady oficiálně myslím, že jsme mohli skončit líp. Takže, sorry, že mám prase. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, budu rád, když se necháte like. A když ne, tak můžete dát dislike. Budu rád za odběry a zatím čau. Uvidíme se v dalším videu.